Čau lidi, vítám vás u našeho dalšího podcastu. Tentokrát je to s hostem, kterého jste ještě neviděli, ale už jsem ho zmínil, že mám v plánu s ním někdy něco takového udělat. Pro mě je to hrozná čest, protože se mi tady podařilo pozvat Pepu Adlta. Ahoj Pepo. Ahoj, ahoj, je mi ctí. Je to prostě člověk, nevím, jestli ho znáte, každopádně byste měli, protože spoustu fotografií, které jste z kulturistiky viděli, pochází právě od něj. Já si pamatuju doteď, že když jsem byl jako malý kluk, nevím, když mi bylo 13, tak jsem začal cvičit a měl jsem nad postelí takovou stěnu a měl jsem tam vylepené plakáty a vždycky tam bylo napsané foto Josef Adelt. A říkal jsem si, tyvogo, co to je prostě za člověka, takové lidi fotit, to zní jako, že by to mohl být nějaký Čech. A přišlo mi to tehdy neskutečné, protože ono dostat se do Ameriky a vidět vůbec tady tyhle lidi, pro mě bylo takové úplně jako neuvěřitelné. No a potom, nevím, jestli byl rok 2015 nebo tak nějak, si pamatuju, že jsem šel po Madridu na výstavě Arnold Classic a zastavili jsme někde u stolečku a seděl tam prostě pán v kvádru s foťákem a byl jsem tam s Ondrou Čečetkou a tak mě seznámil a právě tohle je Pepa Adelt, legendární fotograf a měl jsem čest se s tebou seznámit. A od té doby jsme se už mockrát viděli, jsme něco nafotili, byli jsme v Americe a slyšel jsem spoustu historiek a proto to prostě musíme natočit, protože to je to co jsi povídal a co o tobě vím, to je na celou, ne na film, ale na knihu. A když už mluvíme o knize, dokonce něco takového máš v plánu, co? No já už to dlouho připravuju a skoro už dneska už říkám to, že jdu pokračovat na psaní, že píšu knihu, kterou nikdy nevydám. Protože nemám tu odvahu prostě to nějak zabalit, nebo nemám tu správnou myšlenku, abych to zabalil tak, aby se mi to líbilo. Myslím, jako jakousi myšlenku tomu dát, nebo ten celek prostě nějak to pojmout. No. Nemám pocit. Snažím se dívat teď po knihkupectví, kdo co píše a o čem píše a ještě jsem se prostě nezařadil. No. Vyslechl jsem si i pár názorů různých vydavatelů a tak dál, takže nechci to úplně přizpůsobit tomu, aby to bylo jenom prodejný, ale na druhou stranu bych chtěl, aby prostě to hezký z toho, co jsem poznal v té kulturistice, aby to mohl někdo se mnou sdílet. No. Rozumím. No ono, že jo, z toho, co jsme si povídali, tak to není jenom jako o kulturistice, ale je to obecně o cestování. O ty místa, které jsi navštívil, situace, které jsi zažil. To je na natočení nějakých prostě vtipných, doslova vtipných, až někdy tragických filmů. No. To, jo. Já to věřím, že až bude ta knížka hotová, tak budu první, co si koupí, no, protože To budu rád. Bude doslova dobrodruh, jo. Budeš tam taky, samozřejmě. Super. Máme, i spolu máme zážitky, které tam patří. Jo, to už je pravda. Od focení ve Vegas až po focení v Kuwaitu. Vlastně my jsme spolu fotili jednou v Praze, jednou asi nebo dvakrát na Everest a jinak jsme vždycky spolu fotili někde úplně mimo. Jsme ve Vegas, v New Yorku, v Kuwaitu. Jo, v Kuwaitu, v Oxygen Gym. No, takže máme spolu nějakou zkušenost a většinou venku, no. Ten klid, a v LA? Pocení nás ještě čeká, no. Takový to v klidu, až budeš úplně ve formě a těsně před závodama. Bohužel letos nedošlo, tak věřím, že... No, to mě mrzí, no. Loni jsme plánovali, že něco takového uděláme, ale kvůli tady této situaci... Že... No, jo, byl to speciální rok, no. No a jak jsi na tom teď, kdy jsi naposledy fotil? Nebo kdy jsi udělal poslední fotku nějakou? No, fotil jsem asi před 14. Před týdnem jsem fotil. Fotím prostě ještě tu a tam kulturisty, kteří si udělají formu a chtí to nějak zvětšnit. A v podstatě jako ty, kluci, kteří se připravovali na nějaký závody, kteří se buď nekonali, anebo neměli úplně jistou tu účast, jednak kvůli tomu, jestli vůbec ty závody budou, a taky kvůli tomu, když ty závody byly někde venku, jestli vyjde test, aby vůbec mohli odletět. No. Mm-hmm. Takže někteří to pojali tak, že se nechali vyfotit a v podstatě ještě minulý týden někdo přijel, kdo se vyfotil, kdo se připravoval na ty zimní závody a ještě protáhl formu, aby mu zbyly z toho aspoň fotky, aby to tak sám víš, to je jediné, co ti pak zbyde. No. Když to nezaznamenáš, tak a v závod zrušej, tak nic a kolikrát i ten závod je nasvícený tak, že sice odzávodíš, stane se to, co jsi si přál, třeba i výsledek máš, ale nezůstane ta stopa potom, zůstane prachmizerná často jenom díky tomu, že ty závody jsou nasvíceny tak, jak jsou nasvícený a fotografové ti tam odsud nemůžou dát fotku,
jakou by si zasloužil, přestože ta forma taková je, tak prostě na tom světle, který jsou schopný vytvořit, to úplně neodpovídá tomu, co vidíš. Sám to víš, že jak to vidíš ráno na pokoji, tu formu, a co potom kolikrát vidíš na tom webu, co vyleze z těch fotek, tak je to často takový zklamání a je to důvod, já nevím, jestli nepředbíhám nějakou další otázku, ale je to i důvod, proč v podstatě závody až na výjimečně pár závodů v poslední době, jaký poslední 20 let téměř nefotím. Jo. No je pravda, třeba s tím svícením zrovna takhle mě napadá ten New York Pro, že my jsme fotili takhle v New Yorku. Takhle v New Yorku, myslím, že 2018 to bylo, protože na tamto světlo v té hale, v tom White Plains, bylo vždycky 17, tragické. 17, to si byl ještě 212. Jo, 17, no jo, vlastně. Vlastně jo, 17. To byl třetí a mohl si i vyhrát, ale to je vždycky názor. To já to spíš vidím většinou kriticky, ty umístění těch českých kluků, spíš jako mám strach, abych nepropadl nějakému fandovství, a to většinou spíš vidím, jakože jsem ho viděl 8. a on skončí 5. pak na mě kouká a říká, ty spilo, ty jsi mi říkal, že jsem 8. Ale mám to radši, než pochlebovat a někomu lez do zadku, to ti říkají všichni a ve skutečnosti to tak není, ani to tak třeba nevidí, ale já tuhle věc v tom New Yorku si dobře pamatuju a moc jsem se divil, že viděl jsem tě, že bojuješ s Seanem Claridou, zatímco Rockel, který to vyhrál, myslím, že to vyhrál. No. Tak s tím jsem vůbec nepočítal, ale prostě to je pohled fotografa z třetí řady, zatímco rozhodčí jsou za prvý jsou blíž a za druhý vědí, co rozhodujou. Oni jsou dohodnutí na tom, co jsou preference toho, o čem se rozhoduje, protože to často není lehký, a takže bych vlastně to jediný, kdy to vlastně něco, o čem bych ani neměl mluvit, jako nějaký pořadí, a takže už to pro sebe sám nedělám, ale občas se mi to dotkne tak, že tomu propadnu, tak jako jsem tomu propadl v tom tvým případě, když jsem že si myslím, že to byl krásný výsledek, ale mohlo to být lepší. No, no přece jenom, že když za tobou lidi chodí a ptají se, jak to vypadá, to je takové hrozně nešťastné. Tak, jasně. No ale to focení, to si pamatuju, protože přesně to vidím, jak teď, že na tom pódiu to vypadá vždycky tak nemastně, nesleně, lidi komentujou, že v tom New Yorku nikdo není ve formě. No ale potom jsme dělali fotky venku, sice venku bylo asi 10 stupňů nebo tak, ale to, co znacvakal, tak na to koukám a říkám, tyjo, to snad je Photoshop nebo něco, protože... A to jsme byli 2 dny vlastně po závodech, ty jsi už neměl tu formu, co jsi měl na závodech. Takže to světlo a tady to svícení je přece jenom masakr. Když mluvím o svícení, tak zrovna tento podcast začínáme o pár minut později. Protože tohle mizerný světlo jsem vyráběl půl hodiny, takže... Přesně tak, ale poradil jsi zde, že máš zkušenosti, takže si to nevidíte, ale Pepa tam má tam normálně odrazku nastavenou, aby to... to je prostě, to je vidět, že to máš v oku, no. A mě s tebou vždycky na tom focení strašně bavilo to, že jsi mě dokázal do té pózy jako perfektně dostat. Víš, že jsem si říkal, tyjo, dobrý, pózuju 15 roků, jsem vyzávoděný, ale potom, že jsme spolu začali fotit a naraz ty prostě, loket dej trochu dopředu, ramena, víš, jako stáhní. A to se mi na tobě vždycky hrozně líbilo, že umíš toho člověka napolohovat tak, aby opravdu vypadal dobře. Já jsem třeba zažil fotografii, kteří umí udělat hezky tu atmosféru, hezky scénu, ale prostě pak mi ukáže fotku a já tam prostě mám třeba tlusté břicho, protože jsem zrovna nadechlý. A on, to je super fotka. A já, tyjo, a není, to je prostě... Jasně, tyjo, se to povedlo, ano, ale ne tobě, jo, jasně. No, že oni jako to nevnímají. A to třeba s tebou byla strašná výhoda toho, že ty tady tohle umí zachytit úplně, úplně úžasně. Ale tak ono to má i souvislost s tím, že kulturistiku, že nejen, že ji fotíš, ale taky se jí dlouho věnoval. To je především proto, no. Já jsem si to odstál, tak víš, že nějaký čas stáváš před zrcadlem jako kulturista, když jdeš na závody, tak to musíš někde kontrolovat a musíš to sledovat a musíš trošku sám se sebou pracovat, ale já už jsem si v té době jsem si uvědomoval, když jsem začínal, že vlastně je to, já bych to k něčemu přirovnal, tak je to jako když vyjdeš do zkušební kabinky a je tam často, to je tak hrozně nasvícený, že si to nechceš ani koupit tu věc, že tam vypadáš strašně, no a přijdeš, jako jsme si říkali, v Abercrombie třeba měli takový světla a prostě tak velký zrcadla a tak dobře nastavený ty světla, že si vypadal prostě nejlíp v životě. No. A to je celý ten případ i té kulturistiky, že vlastně vidíš kluky, jak vypadají v rozcvičovně, pak se jdeš podívat na pódium a málo kdy, nebo dneska už téměř nikdy, to nevidíš ty kluky v lepším světle, než si viděl v rozcvičovně. Protože to je těžší a těžší, si myslím, pro ty pořadatele, co to dělají, to nasvítit,
protože se to, zatímco kulturistika v době Arnolda a já nevím, řekněme do roku, do těch 90. let, tak se většinou odehrávala v divadlech nebo v nějakých kulturních střediskách, které na to měli i osvícení, anebo třeba si ho i pronajali, ale víme dobře, jak je drahý, dobrý osvětlení, takže i z nějakých praktických důvodů není možný prostě, aby to vždycky vysvítili, tak aby se to nám, kulturistům, zdálo ideální. No. A prostě to je, jak jsem řekl, to je důvod, proč to nefotím, ty závody moc, a i důvod, proč si myslím, že mě, jako já se toho i často nerad účastním, protože si často dovedu představit, tam stojí kluk, kterýho jsem viděl v rozcvičovně, vidím, jak je napruhovaný, všechno má venku a vyleze na světlo a zastíní ho hladký kluk, který, na kterým neho není moc, ale ty světla jsou tak silný, že v podstatě prosvítí toho detailně vyřezaného borce, a tím pádem proto se nechci ani moc vyjadřovat k výsledkům soutěží a tak, protože těžko říct, no. A taky k tomu asi bych řekl, jestli teda, když už teda mluvíme sice o světle teďko, ale vlastně i z toho vychází to, když nejseš na závodech přímo třeba v první nebo druhé řadě, nejsi dost blízko a nejsi tam přímo, tak je asi zbytečný vznášet nějakou kritiku. Občas vidím, že se lidi vyjadřují třeba to, o tom, co si myslí o někom, jak vypadal na nějakých závodech, ale dělají to na základě velice špatný stupně informace o tom, jak ten člověk vypadal. Ty fotky neodpovídají tomu, co se na vašich tělech děje. A snad proto to pořád fotím a snažím se sebou tahat pět světel, abych to zachyt tak, jak umím. A přesto vím, že a často tím i trošku trpím, že ten klub vypadal líp i přesto, že jsem si na něj svítil, jak jsem mohl, že mi vytvoří, často pořadatel mi vytvoří tak dobrý podmínky, že si tam v podstatě vytvářím ateliér vedle toho pódia. Takže to je pro mě veliká věc, protože tu formu, to víš sám, že druhý den ráno už to nemusí být takový. Často ještě ráno, jo, ale za dvě hodiny už ne. Takže je těžký vlastně odchytit toho kulturistu ve správný čas a v té správné formě prostě tam bejt. No. Takže si toho vážím, že mi tam ty pořadatelé pouštějí, dovolí mi to. Ale prostě světlo je věčný problém a věčný boj i pro mě, i přesto, že to svítím podobným způsobem 25 let, tak určitě takové. A když jsme tady u toho focení a svícení, tak třeba já, když si budu sám dělat fotky, tak na co bych si měl dát pozor, aby to světlo šlo třeba ze dvou zdrojů nebo přímé světlo, víš, jako aby chtěl, abych na tom Instagramu vypadal co nejlíp. Tak aby no. Ideálně jeden zdroj, a vlastně to jsme si i říkali, že když si chceš ukázat, když chceš někomu ukázat nohy a ukážeš mu je brzo ráno, si stupneš k oknu, bokem k oknu, tak prostě ty díry mezi těma nohama, prostě to jedno silné světlo, které jde od toho okna, čistý, měkký, tak tě dovolí ukázat všechny ty svaly, které jdou od zhora dolů, ale zase, když peští někomu ukázat břicho, tak je lepší si vlíst pod lampičku v koupelně, protože to kolmý světlo ze zhora tě udělá všechny ty pruhy na prsou zase a tak dál, takže je to těžko říct podle toho, co chceš ukázat. Proto jsem dlouho a dlouho vymýšlel svícení takový, jak svítím, a vlastně můžu říct, kdybych to měl dělat úplně tak ideálně, jak si myslím, tak bych na každou pózu musel postavit ty světla jinak. Mm-hmm. Třeba póza, jako je třeba triceps z boku, tak prostě jí nesluší tolik to svícení ze zadu, který je zase nutný, to konturový, protože výborně ukáže kontury těla, třeba v double bicepsu, to je výborná věc, to svícení ze zadu, ale to, u toho tricepsu z boku často při tom určitým natočení toho závodníka, při té poze triceps z boku, často dojde k tomu, že mu to světlo vleze do břicha, takže na pozu triceps z boku bych měl zasínat trošku nebo ubírat zadním světlům. A ještě ke všemu, já svítím vždycky ze strany, nesvítím centrálně. To znamená, když mi někdo udělá prsa z boku nebo triceps z boku nalevo, tak musím svítit zleva, a když napravo, tak musím svítit zprava. To znamená, že bych měl ještě stěhovat ty světla během toho focení, i tak je to tak jakože komplikovaný trošku nebo hodně. Takže kdyby to mělo být ideální, tak to je ještě větší pakárna, ještě větší zdržení, než to bývá. No. Takže jsem rád, že to můžu vůbec dělat takhle. No, takže ideálně, když si bych chtěl udělat pěkné fotky, tak říct tobě a můžu se s tobou domluvit. No, jedině takhle a opravdu jakoby jednotlivě, a se na těch závodech taky výborný, protože jsi tam v životní formě, a nebo většinou to tak je, a máš všechno, barvu a tak dále, ale přeci jenom není úplně
čas na to, zvlášť když máš před sebou ještě finále nebo prostě seš po závodě unavený, tak to není na tom dělat 30x double biceps, protože určitě, když ho uděláme 10x, tak víš sám, upravíme trošku lokty, pak trošičku dáš nohy víc od sebe kolena, zkusíš to spropnutý jinýma nohama víc, míň, dáš tam břicho, nebo naopak se nadechneš do toho břicha, je tam toho hrozně moc, sklopíš trošku ruce dolů, pozor na to, jak sedí, jak ta ruka, jak vytáčí zápěstí. A tyhle ty věci všechny, než doladíme, tak v podstatě, já říkám často, že nejlepší fotka Pavla Jablonického, nebo jedna z nejlepších fotek Pavla Jablonického, kterou jsem fotil hrozně moc v těch obdobích, kdy závodil, a fotili jsme základní postoj, kterým on vynikal mezi profesionálama. A přesto jsme ho spolu fotili tak, aby byl nejlepší, tak jsme udělali 630 záběrů tehdy na film, takže celý film jsme nafotili, aby vznikla fotka, se kterou jsme oba spokojeni. Přesto dneska, když vidím, tak si říkám, ještě jsem uměl říct, že by tam měl trošičku více opřít do té zadní nohy. No. To je super. Hele, nepřemýšlel jsi třeba, že, já nevím teďka, jak je ta korona, takže bys třeba dělal nějaké coaching, pózování, protože třeba na tady tohle ty máš úplně taky geniální oko, a že bys mohl třeba i takhle na dálku někoho jakoby nasměřovat. Nebo dělal jsi někdy něco takového? Máš to zkušenost? To tam pomáhám někomu. Já jsem dřív to dělal jakože úplně jakože strašně navážno. Prožíval jsem vytváření volné sestavy, bylo pro mě to samé jako prostě trénink nohou nebo jakýkoliv jiný trénink. I vzhledem k tomu, že jsem vlastně jako kulturista nebyl zrovna muskulární typ, spíš jsem byl ten nejhubenější vždycky v poli. A prostě byl jsem tak trochu nucený tím, že jsem výkonnostně pozaostával za těma ostatníma, tak jsem se snažil to prostě dohonit tím pozováním. No. Až se nakonec stalo, že kluci, kteří byli třeba o třídu lepší než já, tak za mnou chodili a říkali, hele, myslíš, že mám v tom stát takhle nebo takhle? Takže se nakonec stalo to, že jsem byl mizerný amatérský kulturista Andreas Mincer, nedávno jsem viděl to video, se kterým jsme se skamarádili a kterýho jsem fotil, tak si prostě ode mě nechal dělat volnou sestavu. Nešlo to úplně, to jsem vlastně teď už jako tě vysvětlím to, proč to nedělám, nebo ne, asi ještě jsem nevymyslel způsob, jakým bych to mohl dělat, aby ty podmínky byly ideální, abych opravdu dosáhl toho, že tomu člověku pomůžu, že ho správně nasměruju. Takže vlastně jsme zjistili, že třeba já jsem měl volnou sestavu postavenou na věcech, protože jsem neměl, v podstatě jsem neměl žádný ruce, takže jsem se snažil rozhodčím neukázat ruce. Jak si představ, že přijdeš na volnou sestavu, máš tam být 2 minuty a na pódiu v plavkách natřený barvou, olejem a máš schovat ruce. Takže já jsem si vymýšlel svoje pozy a ono to bylo něco, co... Oni ty rozhodčí toho mají docela plný zuby, když celý den před nima kluci se porovnávají double biceps a končí to uzlem, takže potom přijde frér na volnou sestavu a ukáže jim double biceps, triceps z boku, záda a už to jede a normálně jede se dokola, což víš, že často jste to děláte, no. Vím to, jak už jsi unavený před těma závodama, tak už si říká, teď už na to seru, hlavně jim to ukázat a ty je to takové, jako, že řekněme nešvar, ale víme všichni, jaký to je v té dietě a co to s tebou dělá, jako, jak je snadný dvakrát odtrénovat, když v podstatě jsi úplně na dně a máš si dát 2 tréninky, pak ještě přijít domů a pustit si hudbičku a tancovat na to, to není úplně, jo, ale samozřejmě je to nutné a myslím si, že to je věc, která tím, že oni cítí, nebo vy cítíte asi, nebo jestli nemůžu mluvit za tebe, ale cítíte tak trochu, že je to tak trochu jedno těm rozhodčím, nebo že nikdo nezamíchá pořadím, protože tam předvede něco, co by zvedlo diváky, což jako taky chápu, na druhou stranu pak ta show je zbytečná, ta večer. No, to je pravda, no. Ale nebudu si představit, že by tam odpozoval teďko na Olympii někdo 1000x líp než by Kramy a měl by za to ho porazit, nebo nedej bože, porazit prostě někoho, kdo... To ne, ale myslím si, že je škoda, že to nedělají sami od sebe, kluci. No jasně, ono přece jenom jako i ti rozhodčí si myslím, že víc zaujímeš tím, že vidí, že se snažil udělat něco jiného. Tak. Většinou ta odezva těch diváků je taky nějaká. Já se přiznám, já to dělám podobně. Já většinou začnu přípravu a řeknu si, OK, jdu hledat hudbu, která mě zaujme. Pro mě třeba strašně důležité výběr hudby. Víš, já potřebuji s ní být nějak, ve mně musí nechat emoci. Já třeba, když jsem dělal hudbu na 2015 Evels, tu 212, tak jsem si vzal Briana Adamse, Here I Am, a ona je to strašně ucamdaná, taková písnička bez nějakých extra jako
rytmu, kde do toho zapouzuješ. Ale já, když jsem jí poslouchal, já jsem hledal, říkám, chci něco pomalejšího. A teď jsem měl a úplně to hrájem, jako tady jsem, že. A jak jsem to poslouchal, tak úplně jsem se viděl na tom pódiu a úplně jsem měl husí kůži na zádech a říkal jsem si, tyba, tak na tohle musím pouzovat. Jenomže se nevěděli, jak to na to nanést. Jo, ale pro mě to bylo hrozně blízké, ta hudba. A říkám si nic, prostě budu pozovat, tady se to prostě budu užívat. Prostě pojedu pomalinku, pomalé přechody, není se pořád jako čeho chytnout v tom rytmu, ale strašně moc jsem si toho chtěl užít. A vím, že i v některých těch chvílích, když jsem se prostě zastavil a tak lidi prostě začali tleskat, protože to bylo vidět, že mě to baví, že jsem si to užíval. To byla podle mě moje nejlepší volná sestava, jakou jsem měl. A myslím si, že to zanechalo i v těch rozočích jako nějakou emoci a možná i to. No asi umístění mi to nepomohlo, já jsem si mě stejně zařízli, ale no. Myslím si, jo. Díky tomu... Ale, jako, ale je to důležitá věc, ono, když to skončí ten závod a stejně ti jako, že si řekneš, že mi zařízli, ale není to jedno, protože přijde den, kdy se budou rozhodovat, jestli budeš první nebo druhý, nebo třetí, nebo čtvrtý a budou se rozhodovat mezi tebou a nějakým klukem, co to odflákne. A tím pádem se tomu rozhodčímu prostě, když váha, tak se mu prostě rozsvítí, nedá se nic dělat. Když se někdo víc snaží, tak to určitou sympatii a co si budeme povídat, kulturistika je o subjektivním dojmu, nejenom o tom, co tam předvedeš, ale taky, jak to působí na ty lidi. A, takže věřím, že prostě se to vyplatí. No. Vyplatí se to, jako každá prostě poctivá práce, i když nepřinese třeba výsledek teď, ale jednoho dne se to prostě vrátí. Všechno dobrý se dobrý. Ale já myslím, že on to přinese i hned, protože víš, jak v tu danou chvíli jo. Totiž nějak zaujmeš, nezmění ti to asi to umístění v ten den. Ale ten rozhodčí už si řekne, ty vole, tak ten kluk prostě si dal na tom záležet. Už když jdeš, tak si řekne, jo, to je ten kluk, co měl tu dobrou volnou sestavu a už tě vnímá jinak. Jo, protože těch závodníků je tam stejně hodně a těžce se, nebo může se stát, že si tě nezapamatujou, že? No a co jsem chtěl říct, jo, teďka mi to úplně vypadlo, měl jsem tomu dobrou nějakou souvislost, jo. Ježišmarja. Úplně jsem to měl na jazyku, když jsme se o tom bavili a trochu jsem o to odbočil. Jo, že si totiž uvědomuji, já jsem dělal jednou nebo dvakrát taky rozhodčího na nějakých kondičních soutěžích a přesně nastala ta situace, že většinou jo, ty sestavy byly nudné a pak jsme měli kategorii, kde jsem si říkal, ty vole, když jsem rozhodoval, tak si říkám, ty dva kluci jsou dobří, každý je jiný, jeden je prostě svalnatější, druhý je prostě estetičtější, každý má prostě chyby, nevěděl jsem co. A říkal jsem si, ty vole, jako nechtěl bych být rozhodčí, protože já vím, jaké to je být jako soutěžící. Že jo, dáš do toho maximum, a že to dáš maximum, tak tě mrzí, když to někdo neohodnotí a dá třeba někoho jiného. Takže jsem si říkal, nesmím to prostě udělat špatně, musím to fakt udělat co nejlíp. Ale každý měl nějaké chyby. Pak přišla volná sestava. Ten jeden prostě hezká hudba, hezké hladné pózy, hezké. A došel ten druhý a to bylo vidět, že to naprosto improvizuje, ale úplně těžce to měl paži. Takže tam to bylo jednoduché, no, to rozhodování potom. No, tak vidíš, sám máš ten příklad, že to prostě tomu se nedá vyhnout, že máš toho nějaký dojem a když jsou dva podobný, tak to nedáš tomu, co to na to sere. No, ale zpět ještě k té otázce. Dělal jsi někdy to, že bys někoho učil pozovat, jako škola pozování? Jo, pár klukům z fitka, nebo když jsem ještě závodil, tak kluci třeba i z nároďáku jsem jim upravoval pózy a tak, ale prostě v poslední době jsem to právě pro pár kluků udělal, ale abych řekl pravdu, je to o tom, já to miluju tak, jakože to mám hodně rád a chtěl bych to dělat tak pořádně a přesně jak říkáš, tak pořádně, jak jenom se dá. A je strašně těžký už jenom vybrat tu správnou hudbu, aby si ji cítil. Takže já vyberu hudbu, vím, že je dobrá hudba, hlavně vím po těch 30, já to dělám 40 let, jako jsem v té kulturistice. To ani nemám. A těch 30 poslední, kdy to vnímám i ještě intenzivně jako fotograf a snažím se ty věci v sobě nějak poskládat, abych mohl být třeba i platný, když jsem někde na závodech, tak vím, že prostě je světlo takový, jaký je a že je třeba toho závodníka natřít víc volem, anebo naopak, že natřít se víc volem je pohřeb. Takže to beru takhle, teď jsem trošku utek od tématu, jaká byla ta otázka. O tom pozování, jestli se někomu třeba takhle podneš. Mě to totiž napadlo z toho důvodu. Jo, takhle, no a z toho důvodu je to tak složitý, že to dělám velice, velice zřídka. Já bych potřeboval, aby ten člověk přesně měl tu muziku, věděl, že to je ona, ale většinou ty kluci si přinesou muziku, kterou ví, že to je ona pro ně, ale je to něco, co nefunguje.
Jo, protože když tam, ono, jak říkáš, ta muzika tvoje taky, jakože se ti na ní dobře pozovalo, ono často si přineseš muziku, která je přesvědčivá, i když ji ukážeš kámošům ve fitku, to pustí, ta je to bomba, ale něco jiného je to pustit na zimním stadionu, když tam je prostě nějakým způsobem naladěn publikum a často vyhrávají, nebo jsou úplně jednoduchý věci, které fungují, že ty lidi roztleskají, mám několik takových hudeb, který občas to někomu půjčím a prostě a on mi pak říká, ty vole, tleskal celý sál, ale on prostě, když ty to víš, nemusí sedít v sále nic a stačí pustit fakt dobrou muziku a lidi začnou tleskat. Si myslím, že to je i taková jako dobrá podpora pro toho závodníka, že ty lidi se na to často zvednou a je jedno, že jsi desátý a teď nemyslím, jako, že takhle, jako myslím, že jedno úplně, jestli přichází závodník třeba, který nebojuje o medaile, ale zvedne ty diváky ze sedadel. No, řekněme, že jsem teďka kluk, který se chystá na závody a vám dělám pro to maximum a chtěl bych vyladit pozování. A řeknu, napíšu ti zprávu, oslovím tě, hele, prostě chtěl bych s tebou hodinu pózování, abys mě naučil základní pózy, co nejlíp, aby mi seděli, dám ti tady 2000 korun na hodinu, jsi schopný třeba tady tohle jakoby poskytnout, takovou službu? No jo, to už jsem párkrát udělal a to mě i baví, ale samozřejmě to obnáší, že se musíme vidět a já jsem z Plzně, no, takže... Jo. No jasně, tak to samozřejmě, když už člověk chce tohle udělat, tak musí přijet, že? To je jako... Ale možná to je, kdyby protože... To, jo, tak kdyby byl takový člověk, a tak samozřejmě to budu dělat a rád. A když někdo bude chtít pěkné fotky, tak ti někam psát na... Asi ideální ten Instagram normálně. Na Instagram. Instagram. OK. Hele, trošku jsme se tady dotkli té Olympie. Kolik Olympií už si fotil? Jo, ne moc. Já jsem si to chtěl dát dohromady. Já si nejsem jistý, to bylo třeba 6 nebo 8. Nejsem si jistý. Jo. S tím 5 nebo 6 určitě, ale asi tak. 5 nebo 6. A která z těch Olympií tě nejvíc zaujala? Na které jsi byl? Úplně... Ta první. Když jsem poprvé viděl profíky, já jsem je předtím viděl jenom na Noci šampionů, to jsem poprvé viděl profíky. To jsem tam tehdy doprovázel Pavla Jablonického se Zbyňkem Slanařem. A to bylo za rok? To byl rok 93. To mi vyhrál, bylo... Vyhrál Porter Cottrell. Porter Cottrell, Američan, který taky byl NPC vítěz, on byl párkrát asi byl v top 10 na Olympii. Vyhrál tehdy a vyhrál před Němcem Andrasem Mincerem. A on byl takový jako vyváženější, symetričtější. Andy byl trošičku, jako by tu symetrii neměl úplně ideální, ale byl dokonale připravený, to je známý. A vlastně to, že jsem tam zmačk foťák v momentě, kdy udělal pózu, kdy udělal uzla a ta fotka se dostala do všech světových médií a především k Albertovi Buskovi, tak to ze mě udělal fotografa. Já jsem tam nejel jako fotograf. Já jsem tam jel jako, kdo si koupil foťák. A prostě to chtěl zaznamenat, když už uvidím ty profíky a doktor Nosek, který byl tehdy, už byl prezident našeho svazu a on fotil a když si rozhodoval Olympii, dokonce rozhodoval Olympii v Londýně, když vyhrál Dickerson. A takže se znal s fotografama a znal se s rozhodčíma a znal se s Wayne D'Amelio, který tehdy měl na starosti profi sekci IFBB. A ten mi, on napsal mu dopis a napsal mu do toho, že ať mi dá nějaký pěkný místo, že jsem talentovaný fotograf, což bylo hezký od něj, ale to nebylo úplně pravda. A prostě jsem si tam, prostě jsem měl takovýhle podmínky hned na poprvé, že jsem seděl v první řadě, ještě před rozhodčíma, takže to je čistý pole před sebou. A tehdy to na svícení, protože ta soutěž neprobíhala jako dneska, ani pro je v hale, že jo, velký, tak tehdy to probíhalo v Beacon, divadle Beacon, ve kterém byl i hotel přímo na Broadway, což bylo jakože velice atraktivní, prostě závod v New Yorku a prostě v divadle a teď to divadlo, samozřejmě tím, jak to bylo malý, tak samozřejmě se tam nevešlo tolik lidí, ale ty divadelní světla jim umožnili to nasvítit tak, že ty kluci vypadali famózně. Vypadali tak, jak to znáš prostě, jak je znáš z rozcvičovny nebo v tom dobrém světle. Prostě bylo na nich vidět všechno a fotka Andrease Mincera, tahleta, která kdyby bylo možné jí ukázat, tak ta dokazuje to, že to tak bylo. Prostě. My určitě ukážeme, já ji tady samozřejmě přiložím teďka. Jo. Já ji tady přiložím a ty mi samozřejmě musíš poslat hned. Já ji tady přiložím. Já jsem doufal, že tady je nějaký screen share, že to dokážu najít,
a vložit to tam, ale já to potom zpětně doeditu. Takže to tady přidáme a ukážeme. Takže to byla toto je prostě fotka, která odstartovala tvoji kariéru fotografa. A celkově vlastně celá tahle věc mi ovlivnila strašně moc, protože díky tomu jsem viděl tu Olympii, kterou bych taky neviděl, protože jsem v té době jsem si poučil peníze i na to, abych mohl odletět do toho New Yorku s tím Jablonickým. A nebyla prostě, otevřel jsem fitko, měli jsme s Jardou Božkem a s Jarkou Kastnerovou jsme otevřeli druhý fitko v Západočeském kraji, první tady v Plzni. A prostě jsme to byli nadšený a byli jsme tam od rána do večera, ty první 2-3 roky. A prostě jsem to cítil jako takový vyvrcholení všeho, co může člověk zažít, takže jsem tam prostě jel a stalo se to a tím, že ta fotka se dostala Albertu Buzkovi a já jsem si s ním chtěl domluvit schůzku, protože mi volal kamarád z Německa, který mi říkal, hele, tvoje fotka je přes celou stránku a to musíš říct tomu šéfredaktorovi, aby věděl, kdo ji vyfotil. Podle mě jsi fotograf a mohl by si fotit a za to se platí. Tak jsem jako váhal, ale prostě pak jsem ho oslovil, toho Buzka, a napsal jsem mu fax tehdy a poslal jsem mu fax a on mi odpověděl, já jsem si s ním chtěl domluvit schůzku a on mi řekl, dobře, OK, dáme si, rád tě poznám a prostě jsi nadějný fotograf a musíme se potkat a dal si se mnou schůzku mezi semifinále a finále na Olympii. On si asi myslel, že jsem fotograf, takže já jsem si musel půjčit prachy a odletět do Atlanty na Olympii, abych si dal schůzku s tím Buzkem a ten mi tam sdělil, že jsem fotograf. Koupil ode mě fotky, které jsem sebou vzal, prostě co jsem fotil kulturisty kolem sebe a zaplatil mi za ně, rozházel jsem je na poposteli a on říkal, co za to chceš. Jsem nevěděl, jakože, tak jsem nevěděl, co je cena, jsem vůbec nepřemýšlel o tom, že bych to prodával někdy. A on mi dal, abych nekecal, asi 5000 marek tehdy, řekněme 100 000 a od toho dne jsem fotograf. Ty jel jsem naslepo na schůzku prostě a celý pak jsem si říkal, když jsem na něj čekal, on přišel trošku díl, tak jsem říkal, no já jsem se fakt zbláznil, jako co tady dělám, tyjo. Co to má za význam, to nemůže jít dál. No a tak mi to jakoby nakoplo, já jsem takový, jakože najednou jsem měl pocit, že dělám něco, co má smysl, jakože to někoho, pro někoho to má hodnotu a hlavně, co mě hlavně motivovalo, ty kluci, co jsem je fotil, tak mi děkovali, měli mi hrozně, jako cítil jsem, že máme dobrý vztah, jakože fakt pro ně dělám něco, co chápu to jako kulturista, to je vlastně všechno, co, jestli tě může někdo něco dát, tak je tvůj dobrý obrázek. Mm-hmm. Jakože, co ti může dát jako kulturista, jo? Takže jsem cítil najednou, že mám jakýsi, že mám místo na tomhle světě, že třeba je to k něčemu platný, to, co dělám, že to někomu udělá radost. Tyjo, to je no a teď ta Olympii. Tak si myslím, že to byl jakoby, kromě teda noci šampionů, že ten závod byl největší v tom smyslu, že oni se tam setkali vlastně legendy, které jsou dodnes jako dvě největší, vlastně dvě z těch největších legend, a to Dorian Yates a Flex Wheeler. Já jsem tam, protože jsem viděl fotky z Arnold Classic z roku 1993, kde Flex Wheeler vyhrál, a říkalo se o tom jeho vítězství a o té jeho formě se říkalo, že to je nejlepší forma, a myslím, že to nedávno někde i Arnold snad zmínil, že to je nejlepší forma, asi nejvíc co kdo, jaký kulturista, kde předved, jakože on měl navíc tu výjimečnou oni to neradí slyšejí genetiku. Tu výjimečnou proporcionalitu, která působila fakt jakože neskutečně na tom pódiu. Ale tam jsem se vlastně a jel jsem v podstatě s tím, že když tam už jedu na tu Olympii, takže aspoň uvidím vyhrát Flexe Wheelera, uvidím novýho mistra Olympie. Uhum. A tam ho na celý čáře porazil Dorian Yates a já jsem pochopil, že prostě kulturistika kromě krásy a kromě těch dokonalých velkých svalů je taky v dokonalých velkých svalech je taky o tom, jaký je i ten svalový povrch. Takže poprvé v životě jsem viděl kulturistu, vždycky jsem čet nějaký, že někdo zaujal svalovým povrchem, tak jsem viděl kulturistu, který měl svalový povrch, že prostě přišel a byl, jako kdyby byl z jiného materiálu. Že prostě nebylo pochybnosti o jeho vítězství ani na vteřinu, přestože on měl, myslím, číslo 1, takže přišel a za ním šel Flex, měl, myslím, 2 a bylo to prostě, jako když to jsou jiný kategorie, jiný sporty, přitom ne, Flex byl úžasný a famózní a dodnes říkám, nebo si myslím, že to byl nejlepší kulturista, jakýho jsem kdy měl možnost vidět naživo.
Určitě. A říká to většina lidí, se kterými často kvůli tomu, že píšu tu knížku, tak se snažím trošku některé ty věci si ujasnit, protože když to vidíš jako 25-letý kluk, který to vidí poprvé ty závody, tak jsi unešený úplně z jiných věcí, než jsou ty lidi, kteří už to vidí postý. Ty už dobře ví, jakože to, že někdo něčím tě ohromí, takže třeba se koukat taky na to, co nemá tak ohromení a jestli to náhodou není lepší ten, který stojí vedle něj, nemá úplně dokonalý všechno, ale v podstatě vyváženější a tak dále. To už jsou ty parametry, o tom se můžeme bavit celý večer. A tam jsem pochopil, že taky nesmím sám pro sebe dělat to, čemu jsem se někdy nevyvaroval, nesmím si stanovit pořadí a zlobit se na rozhodčí, že to udělali jinak. Prostě je to jenom můj pohled na věc a musím nechat prostor pro to, což tím, že jsem tehdy psal kritiky k olympiím, nebo ne kritiky, články k tomu, jak probíhaly ty závody, tak nebylo lehký prostě zaujmout to stanovisko tak, aby bylo správný i z pohledu, řekněme, rozhodcovského, ale i z pohledu toho závodníka. Když si představím, že někoho popisuju, jak vypadal a že tentokrát to nestálo za moc, tak když si představím, že tam jsem já na těch závodech a někdo napíše, že to nestálo za nic, tak bych řekl, ale ty vole, jsi se zbláznil, ne? Jsi to pojď vyzkoušet. Takže s tím respektem toho, že jsem věděl, co ty chlapi pro to musí dělat a co to obnáší všechno, takže s tím respektem jsem prostě později přestal psát kritiky, protože jsem cítil, že to je jenom obdivuhodný, že úplně není na místě vůbec se zmiňovat o tom, že tenhle ten zase nezlepšil nohy, tak to je fakt jako, když mu říkáš, potěli mi pár facek, protože co to je za keci. Ale je pravda, že někdo to napsat musí, no. No to se dneska děje, že jo? Prostě, já nevím, jak to vypadá teď, protože tím, že zmizely Vajdrovo časopisy, postupně pak zmizely Blackmanův, jak se to jmenovalo? Muscle Development a Muscle Mac Kennedyho, tak v podstatě nevím, jestli už je, ale zatím není nějaký úplně světový médium, který by tuhle tu profi scénu nějakým způsobem mapovalo a popisovalo. Nedávno zemřel Peter McGough, byl asi největší novinář nebo autor, autor článků o kulturistech. Tak nevím, no, takže momentálně nemám úplně, nevím, jestli vám to náhodou nechybí, jako, nebo ne, nevím, jsem si jistý, že tohle chybí, protože není možný už tu špičku vydat jinak, než na těch fotkách z Instagramu a fotkách ze závodů a to, co vytvářel ten Joe Wigger těma ve svých publikacích a to, že dával práci fotografům, jakým dával práci, tak to vynášelo ty kulturisty úplně do jiný, dělalo to jakýsi jiný respekt, jim byl tím pádem daný a umožněný a dodnes se to vlastně projevuje na tom, že když lidi z té doby, jako je byl třeba Dorian Yates a Kai Greene, nebo ty z té doby, kdy ještě ty časopisy fungovaly, tak když jsou někde na výstavě, tak prostě je na ně hodně vidět. Prostě zůstalo to v lidech, takže i když třeba nejsou úplně na těch sociálních sítích nějaký bombardiáci, tak to zůstalo v lidech a mají ten ohlas, jistě víš, když jdeš na nějakou světovou výstavu od Arnold Classic, tak prostě se tam objeví někdo, kdo nepatří k těm internetovým hvězdám a je na něj fronta jako hrom. No, no teď dobře zmínil. Vlastně tohle to vlastně potvrdilo nejvíc to, když, nevím, jsme se tam byli spolu ve Vegas, ten rok, co jsem tam byl, ale byl jsem v hale, když se připravovala hala. Robin Chenk mi tam vzal, když to celý připravil, a ještě to bylo úplně prázdný ta hala. A takže jsem měl možnost vidět, jak se připravili ty místa, ty sezení a kde bude podepisovat fotky Phil Heath. A bylo to jako zimní stadion a představ si, všichni byli okolo a Phil Heath byl jakoby jedna branka v brance, tam mu dali stolek a v druhé brance, jakože místo pro druhou branku, měl stolek Kevin Levro. A když se otevřel, jsem tam čekal, až se otevřel, když se otevřelo, tak lidi běželi těm stolkům těch svých oblíbených profesionálů pro ty podpisy. A u Levrona se vytvořila fronta od Levronova stolku až na druhou stranu, zatímco u Heata stálo pár lidí. A to byl úřadující mistr Olympia. Takže jsem hned ti dojde, že prostě ta publicita, kterou vytvářel ten Wilder těm klukům před těma 20 lety, byla tak silná, tak velká, že to zanechalo v těch lidech asi víc. No. Ono obecně,
když to vytváří ten dojem, víš, ten kulturista každý sám na sobě pracuje a vytváří nějaký svůj mediální obraz a na to nějaký prostředky. Zatímco tady u těchto kluků, když ten časopis měl nějakého profesionálního grafika, chlapa, co umí výborně o tom napsat a chlapa, co to umí dobře vyfotit, tak když si otevřel tu dvoustránku, tak si viděl v podstatě to nejlepší, co můžeš o tom chlapovi vědět i vidět. Uh-huh. A ještě zakomponovat do kompozice nějaký dvoustrany, kterou nějaký to grafik udělal, takže si myslím, že ten důsledek toho je vidět ještě až dodnes. No. Ono ty sociální sítě si myslím tady tomuto hodně ubližují, protože přesně jak jsi říkal, dřív se napsala nějaká kritika, byly nějaké fotky, ale hodnotil to někdo, kdo má právo to hodnotit. Dneska se stane to, že ti prostě vyjdou fotky na Instagramu a máš u toho milion komentářů, všichni jsou hrozní odborníci a přitom oni to vidí v kvalitě z Instagramu, nebyli tam, většina z těch lidí si to ani nezažila. Jo, všechno, co zmiňoval, že Indra hodnotíš třeba soutěže tím, že vlastně na nich nebyl, že to vidíš z fotek, tak víš, že to je na reálu. No tak si vím, že teďka je to postavené tak, že tohle všechno běží přes ty sociální sítě a i ten respekt k těm soutěžícím, tyjo, kdybys viděl, co mi píšou lidi, jo, jak prostě úplně jako nechutně se mnou komunikují, tak to je úplně jako nějaká jiná liga. A já jsem si i zažil tu dobu, kdy tam ten respekt nějaký byl. Hlavně já jsem ten respekt měl těm závodníkům. Jo, já si pamatuju, když jsem na mistrovství republiky někdy 2000, tyjo, co to bylo, 2005 jsem byl na nějakém mistrovství republiky a chodil jsem za těma kulturistama a do památníku jsem se nechal podepsat a děkoval jsem jim za to. Dneska ty mi napíše frajer, čus, voláš, pojedeš kolem, dáme trénink. Jo, takže tahle jako... No jo, jo. Respekt je jinde, no. Respekt je někde jinde, než to. To se změnilo asi celkově. Jo, jo. A to byl teda ten rok, ta Olympie první? Rok 93. To tam byl ještě Labrada, jako v tom finále, no Lebron. Ještě to byla Olympie jako hrom, no. Jo, tak ale samozřejmě první Olympie, takže když prostě začali chodit, tak jsem prostě nechtěl... Až do toho posledního jsem si říkal, no, to je úplně nejvíc, co je možný, a hlavně jsem si uvědomil tam tu relativitu toho, když tam stály 4 hodiny, tak už potom koukáš, nebo 2 hodiny tam stály na tom pódiu, tak už koukáš jenom na ty, začneš najednou, ti nezbyde ti oko pro nikoho jiného, než pro 2-3, který jsou úplně nej, a to se jakoby ten jejc se tak odlišoval, že doložíme taky fotkou, a takže jsem rád, že jsem to poznal a že jsem tam byl v té době, no, protože bych asi nebyl schopen nějakým způsobem, nebo snad tím pádem ani nejsem, ani nemám chuť se vyjadřovat k tomu, poměřovat nějaký, to často dostávám tu otázku, poměřovat kulturistiku dřív a teď, protože je všechno tak strašně jinak, že bychom museli začít tím, že by si museli vlézt do stejného světla, takže tím jsem tě možná předběhnul při další otázku. Tohle hodnotit nechci, protože si uvědomuji, že to je nehodnotitelný. Je nehodnotitelný i to, co se mi zdá jakoby v dnešní kulturistice, to, že podle mě není možný, aby si vyvolal jako rozhodčí 6 lidí najednou a mohl je pohodnotit. To je podle mě úplně, to je nesmysl, holej nesmysl. Nezabývám se ničím jiným, než je třeba to porovnání toho obrazu, když fotím jednoho člověka a vím, že i toho jednoho člověka, když se tě natočí trošičku z jiného úhlu, tak je z něj někdo úplně jiný. Takže si myslím, že vyvolávání, to je jenom můj názor, a zase, jak říkám, jako nemám na to nárok jiný, než jako pohled fotografa, fandy a bývalýho kulturisty, ale že vyvolání více jak 2-3 lidí asi ztrácí smysl, protože nemůžeš prostě vidět toho, co je vlevo, a jako toho vpravo nemáš. Jasně, nemáš, si v té pozici 3-4 vteřiny, že? Jasně. Potřebuješ na to chvilku, ale podle mě ideálně, a to, ono se to dělá v těch případech, kdy jako o něco jde, a většinou to dělají na těch profi závodech, že poslední volání jsou znovu ty 2, kteří dělají ten závod a znovu si je otočej prostě ve všech pozách. To si myslím, že je takový důkaz i pro ty kluky, že si pak vytvořili ještě 4., 5., ale spolu, ne, že vytáhnou zase k ním dalších 6, čímž většinou ty rozhodčí ti upozornit, hele, my tam máme ještě tady toho vám chceme taky ukázat, tak to mi moc nebaví. Často cítím z toho ten záměr toho rozhodčího, že jim tam má nějakého závodníka, který ho chce ukázat, tak si říkám, sakra, nedělej to, protože
Ale bohužel to tak je a tak se to prostě dělá. No. Ale myslím, že oceňuju pořád ještě, že na některých soutěžích to je tak, že vytahávají lidi po dvou, po třech, ale vím, jak je to málo a vím, proč to je, prostě protože není dost času. No. Protože je tam kategorii X a už to není jako dřív, ten závod byl jenom Olympie chlapů, tečka a holek, tečka, nic jiného. Vlastně tam ani holky nebyly, myslím, že v Atlantě, to tam už jo vlastně. Ale dřív byla Olympie, že byly jenom chlapy, prostě se sešlo 16 chlapů a tečka, nic. Žádná výstava, ani žádný věci okolo. Teď těch věcí teď, okolo. To 212 bikini. Lidi, co to financujou. No. Takže to takhle. No, vezme, já jsem právě z jednou z otázek, co se mě jako zajímala, bylo jako srovnání té staré éry, ty devadesátky versus jakoby současná éra. Protože třeba můj názor, myslím si, že se v tom zhodujem, je, že se to nedá srovnávat. Protože přesně jak jsi říkal, jiné svícení, jiná doba, jo, a moje oči taky jiný, jo? Protože když do něco někoho vidíš poprvé a rozbalí to na tebe frér ve formě, tak si myslíš, že to je to nejvíc, co jsi viděl, protože si to zaskoušel, když se to opakuje furt, ale pravda je, že na tom začátku jsem měl takový zvláštní, nevím, jestli to je štěstí, ale no jo, taky jako vážím si toho, že jsem mohl být u toho, když Andy Mincer v podstatě asi v životní formě mi pouzoval a vybral si fotku a říkal, hele, tahle je nejlepší tu. To mi udělej stokrát a já mu ji udělal a nemohl jsem mu ji dát, protože on odešel dřív, než jsem mu ji předal. Takže to jako je taková věc, ale tím pádem jsem limitovaný, že často bych někomu řekl, hele, to je nejvíc, co jsem viděl, ale od doby Andyho Mincera, když jsem ho fotil, to bylo rok 96, v roce 96, v únoru 96, tak už jsem takový svaly nikdy neviděl. No. To doložíme fotkou. Ty detaily, co měl na těch svalech, při 112 kilo, myslím, že měl tady na tom snímku, tak to je něco, co se vymyká asi úplně všemu. No, to si myslím, no, protože já taky, když jsem ho viděl na těch fotkách, tak takovou formu, ale já si myslím, že ti kluci, no, to by mě právě zajímalo, kdyby on teďka stál s tou současnou špičkou, která je ve formě, protože já mám pocit, že chvilkama je to takové, že někdy ti kluci jsou ve formě, třeba 212 bývá podle mě víc připravená než ti open kluci, nebo aspoň to působí, víš, ten povrch svalů a podobně. Ale třeba, když už mluvíme o té srovnání těch generací, těch jakoby řekněme, té nějaké devadesátkové éry, a současné, tak nechci hodnotit ani tak formu, ale třeba si myslím, že ten tvar těch svalů a obecně ta estetika, víš, tady ta proporčnost, že se trochu změnila. Protože ty svaly, že jo, ti kluci mají víc kilo, ty svaly jsou větší. Jak ty to vnímáš? Co se tobě... Snad se nebude Jardo Horvát zlobit. Já si myslím, že ten příklad toho... Jardu Horváta pamatuješ jako profíka. On byl byl čtvrtý na Olympii, myslím, že byl v té 212. A on byl mistr světa v 80. pak si dal rok pauzu, za dva roky vyhrál 90. V podstatě něco jako Pavel Jablonický, Pavel vyhrál 90 a pak na 90 v amatérech. A šel mezi profíky a tam kariéru v podstatě udělal, jako byl zajímavý, byl estetický, krásný, konce titulku Muscle Magu, málo kdy chtěli českýho kulturistu jako by dát na titulku někde. Se poštěstilo snad jenom jemu a Pavlovi Jablonickému v té době. A my jsme se viděli po 15 nebo 10 letech jsme se viděli a on mi říkal, jestli pavíš, kterou mám já jsem mu říkal, no já ti ukážu, kterou mám já, a ukázal jsem mu fotku, kterou jsem mu vyfotil ve svém ateliéru v roce, tu doložíme taky, v roce 97 po vítězství v Praze na mistrovství světa, a přestože pak nabíral, zlepšoval se, tak já mám takový pocit, že to jeho tělo, jak si dosáhlo vrcholu svalově estetického, jakýhosi svalově estetického vrcholu. Že přestože potom někde byl větší a něco bylo lepší nebo objem, takže prostě to bylo jeho nejlepší. Takže jsem byl hrozně rád, že on to taky tak viděl, a myslím si, že i něco podobného, když se podívám zpětně na kariéru některých profíků, teď nechci, to bych si chtěl nechat do té knížky, nechci úplně konkrétní příklady další uvádět, ale když se sám podíváš na někoho, jak by vypadal, já nevím, na své první Olympii, pátý, sedmý a desátý. Třeba musí být daleko, ale třeba Phil Heath, že? Na těch prvních Olympiích byl podle mě zajímavější než teď.
ke konci. To hýta, no já jsem říkal, že přesně tak, že ten hýt vlastně v těch prvních letech podle mě nebyl tak velký, ale byl zajímavější, že ty svaly byly podle mě hezčí, než když byl větší, že už kdyby přerostl tu svoji kostru. Přesně. A to se může stát každému. A u něho přesně mám ten příklad, že jsem mu fotil v roce 2008 na Olympii a teď potom na jeho poslední, co vyhrál, ale prostě i když můžeme říct, že ani lepší asi horší soupeř pro všechny, tak z hlediska toho, jak to vidím já, tak se mi líbil víc dřív, no. Ale to je jenom můj názor a na to asi nelze. Myslím si, že prostě to tělo má jakýsi vrchol, prostě i ta tvoje pokožka a tam ta jakási, řekněme, mladost těch svalů, to je určitý parametr, kterým se nevyhneš. Já vím, že Coleman vyhrál naposledy, teď nevím, jestli mu bylo 44 v Olympii, nebo prostě už v nějakém věku. A furt to bylo jako pecka, ale když se podíváš třeba 2-3 roky zpátky, tak prostě nějaký vrchol máš a přes ten přejdeš a nedá se nic dělat. Často to rozeznatelný nebo viditelný až pár let potom, co skončíš. No. Uh-huh. Až když vidíš, no, že už to bylo moc. Jo, že víš, že často koukáš na tu váhu a na ten objem a na to, jak se porovnáváš furt tu velikost a prošvihneš takový ten moment toho svého nejhezčího vrcholu, jakoby toho, co je nejlepší pro tebe. Ale to jsou takové řeči, ono se to takhle říká, můžeš rozebírat každýho vzhora dolů, ale vidím jasný příklady toho, že to tak je. Co si budem povídat, no. Fotbalista má taky nějaký vrchol a pak hraje dál a taky chce hrát a myslí to dobře. To jde dolů, nedá se nic dělat. No. To je pravda. No a když jsme tady u té proporcionality nebo u té velikosti, tak bych zmínil letošní Olympii, že jo, vyhrál to úplně neskutečně největší kulturista, co snad kde byl. Mně se to teda osobně, mně se to nelíbí, protože já mám rád takovou tu kulturistiku, takovou tu přesně jak mluvil, flex wheeler nebo právě heat ze začátku. Víš, kdy prostě tam ta silueta tam prostě je. Já úplně nejsem úplně ten typ, co by se mu líbily ty extrémní hordy svalů, jak třeba byl Marcus Reel a podobně. Podle mě ta kulturistika by měla furt fungovat tak, jak třeba vidíš tu sošku toho Sandawa. Jo, že tam prostě je něco hezkého, ty svaly tam jsou vysekané, jsou proporční. Zatímco, pardon, ale Big Ramy, to je prostě obrovský kus masa, který tam někdo prostě na to hodil a nelíbí se mi to, no. Nelíbí se mi to, ale to je můj názor, jo, to je můj názor. No, já jsem se vyjadřoval i po té Olympii na Instagramu, jako nějak, řekněme, nešťastně trochu, protože jsem říkal, že tohle pro mě není mistr Olympia, ale musím uznat, nebyl tam nikdo lepší, to je pravda. Jo, ale nelíbí se mi to a doufám, že tohle jako dlouho nevydrží, protože by to mohlo udělat i nějaký ten trend zase toho, že budou všichni se ho snažit překonat v té velikosti a přece jenom jako, ano, velcí kulturisti jsou zajímaví, ale zase to nese takové to riziko, jako že ti mladí jako Dallas McCarver a tak se ženou do nějaký extrému, který prostě už není ani pro ten sport, ani pro to tělo, ani pro zdraví dobrý. Takže jenom tak by mě zajímalo tvůj názor na letošní Olympii, jestli jak třeba vnímáš právě. Tak to je přesně to, co jsem říkal, že to není na to mít vůbec jako nějaký názor a je mi líto třeba, že se nějak sdělíš něčím, to sdělíš a je to vnímáno tak, jak to je vnímáno. Proto to ani nedělám a ani v tomhle případě to úplně neudělám, ale jenom chci k tomu, bych chtěl říct, že jestli byl připravený tak, jak to vypadá na fotkách, takže přesně to si řekl, že podle těch pravidel kulturistických, koho se to mohl někdo ohrozit a i vzhledem k tomu, jaký tam byli soupeři, v jakých byli formách, tak to asi takhle bylo. A taky to není to, co mě typy kulturistů, jako byl, řekněme, od začátku, když budeme zpátky, jako byl Steve Reeves a potom třeba Miloš Sarčev a tyhle ty klasické postavy a nakonec tady už toho Sarčeva, tak když se dívám na všechny fotky, co on postuje a když se podíváš na něj v základním postoji, když stojí s Colemanem a s Flexem Wheelerem, tak to je chlap prostě, který patřil vůbec jako by k tomu nejestetičtějšímu, co vůbec v té kulturistice kdy se objevilo a po něm Robert Kennedy, který kdysi vydal ve svém časopisu Muscle Mag, vydal jakousi
tabulku se s novinářem, jak hlasovali a vydali tabulku nejkrásnějších těl, jakože těl, ne jako nejlepší double biceps, ale prostě nejhezčí tělo, kdo měl na, a nevím, jestli ty 500 se třeba samozřejmě, což asi chápeme, nebo by byl Arnold, protože mluvíme o těle celým jako těle, ne tělo, co dělá double biceps a tak, ale byl, první byl Steve Reeves, jakože po hlasování těch novinářů je to, jako kdyby teď řekli, že nejlepší fotbalista byl Pelé, ale ten typ postavy, jako byl Steve Reeves, a na druhý měli Miloše Sáčka. Mm-hmm. Prostě je to velice dobrý, nezaujatý názor směrem k estetičnu. Mm-hmm. Ale zpátky k tomu, to myslím, že dokonce i zrovna Miloš se k tomu vyjadřoval, že vlastně on to asi takhle formuloval, že vlastně jsme všichni věděli, když přijde Bikram, když přijde připravený, takže se s ním nedá závodit. No a on to udělal, no. Takže asi tak. Mm-hmm. Takže to respektuju, je to tak, ale samozřejmě není to, proč kulturistiku fotím, nebo proč se mi kulturistika líbí. Ale respektuju to, prostě je to mistr Olympia. No. Já jsem podobně dřív i vnímal Arnolda, jakože se mi zdál takový jakože moc a neměl jsem úplně, měl jsem kolem něj rád ty typy, jako byl Frank Zane a ještě víc se mi líbil Chris Dickerson a Samir Banut, který přišel sice až potom, ale byli to typ, to byli kluci, kteří závodili v 80. 90. většinu to byl, myslím, že Samir Banut byl mistr světa v 90. a vyhrál Olympii. Takže to byla jakože taková kulturistika jakože krásná, která byla o tom, že si musel trošičku mít nějakou genetiku, aby si nějak narost, pak si musel si na to dlouho makat a pak si musel přijít dokonale připravený. A oni pro tuhle tu generaci dokázali ty organizátoři, teď myslím, že zrovna Olympie, kdy vyhrál Banut, byla v Mnichově a pořádal to Albert Busek, který mi říkal, že si, teď nebych neříkal, že se nesplet, ale velkou částku dal za speciální světla, který mu nějaká firma prostě přivezla a dal za to opravdu jakoby přemrštěnou částku. A když se podíváš na tu Olympii z toho Mnichova, tak jedna z těch Olympií, kde uvidíš na těch klukách ty svaly nejvíc, jakože tam vidíš každý proužek a všechno, což samozřejmě potom i do té budoucnosti dává jakýsi obrázek o těch kulturistech a podle toho je i ta generace vnímána. No. Když se podívám na fotky z posledních závodů, který nebudu jmenovat, kdy za nima jsou reklamy, prostě se tam chce předvést každý, kdo jim dá 200 korun, tak se mi zdá, jako, že to je nešťastné řešení a že to nepomůže ani těm sponzorům, protože jiný než černý pozadí nebo nějaký, řekněme, jiný ještě kreativní pozadí, který ale nenaruší tu siluetu, tý postavy a tak dál, tak prostě není. To já nevím, jestli si to pamatuješ, tak kluci jako Arnold, myslím, že dokonce Arnold, že si to někde prosadil na nějaké Olympii, že tam musí být černý plátno za nima. Aha. Oni teda říkají, že to bylo z toho důvodu, že chtěl porazit Olivu a že Oliva se tam jakoby mohl tím pádem víc ztrácet, ale to už jsou opět spekulace, co říkali, ale je jasný, že kulturistům svědčí na to, aby si zaznamenal to, jak vypadá to tvoje tělo a nebylo to rušený, ty tvoje jasný, jestli máš úzký pas a tak nesmíš stát před pozadím, který má bílý písmena a červený a nějaký logo, ale nesmysl, prostě tě neuvidím. Neuvidím tě takový, jaký jsi. A tě nemůžu srovnávat s druhým, který ho taky nevidím. Který si stoupne před bílej nápis, ty před černý a jste každý jiný. No my jsme takhle jasně takhle soutěžil někde v Americe a za náma byly takové, jako já kdyby fotka pouště a na tom kaktusy, jo, a klobouky. Jo, tak oni se, já to beru jako, že ten pořadatel, když to je třeba takhle, že se fakt snaží tomu něco nového přinést. Ale, tematické, no. Ale to Arizona to byla. Ale že bývali v semifinále, no ne pocit, jsem fotíval semifinále závodu i Arnold Classic, i Olympie měl semifinále na černým prostě. Mm-hmm. Semifinále bylo na tmavým pozadí, aby se to rozhodlo a pak to show, ta show večerní, kdy už se to má pod výsledky a kdy to můžou jakoby jak ještě, že to je koukatelný pro diváky, tak už to bylo takový víc teatrální a neubližovalo to tomu tolik, ale rozhodně by to nebylo dobrý, kdyby tak bylo semifinále prostě. Mm-hmm. Takže tohle si nesu z té doby, no, takže to takhle vidím. Jo. Tak jo, tak nám uběhla hodina, já ti děkuju za tvůj čas, každopádně tohle není celý podcast, budeme spolu pokračovat, bude to na více části,
abyste se měli na co těšit. Doufám, že si na mě zase uděláš čas, protože poslouchat tě, já sám nestíhám tě ani pokládat otázky, protože ty mluvíš tak, že já bych v té tvojí jedné odpovědi... No, já se omlouvám, já jsem toho tak plnej, jak ti říkám. Takže spustíš téma a já se nezastavím. No a to je super, to právě úplně jsem si na to vzpomněl, když jsme spolu byli v LA a bavili jsme se o něčem, tak to bylo prostě fakt, jako já bych to nejradši zapl nahrávání a nahrával to. Tak jsem rád, že se to teďka podařilo, protože těch informací je prostě spoustu a něco už i z toho jako zapomínám, protože ty opravdu za chvilku, za jednu hodinu vychrlíš tolik informací. Nic jsme si neřekli ještě, ne? To ještě ne, no, to ještě nic. Já myslím, že ještě dalších 23 dílů nás čeká hodinových. takže hele, máme pozdě, relativně pozdě večer. Já ti děkuju za tvůj čas. Domluvíme se spolu na dalším. Doufám, že vám lidem se to líbí. Dejte mi, když tak tady dolů do komentářů, vědět, co byste chtěli v dalších dílech. My budeme samozřejmě pokračovat. Bych se rád dostal i k tvému životu víc, k tomu, jak se dostal ke kulturistice a obecně názory na spoustu dalších věcí. Protože a samozřejmě i k nějakým historkám. Ale vy lidi mi dejte, nebo nám dejte vědět, co by vás zajímalo. Opravdu, jak dlouho vlastně se, když to spočítáme rokama, od té doby, kdy začal cvičit, tak do teď kolik je to roku? 40 roků. 40 let. Tak na to, že je ti 50, vypadáš na 50, tak ty jo. 56 a v 16 jsem začal. A to je neskutečné. To mě právě baví jako s takovýma lidmi, jako ty, co mají co říct a já to hrozně respektuju. Jo? Pro mě si fakt jeden z lidí, kterého fakt hrozně respektuju, už tím, co si zažil. Když tě slyším mluvit, tak to má hlavu a patu. A líbí se mi, že přesně nejsi ten typ, jak já třeba, že začne něco jako kritizovat, ale řekne, hele, já to prostě nemůžu kritizovat, protože něco, jo, že to máš v hlavě srovnané, to je úplně, úplně super. A fotíš teda luxusní fotky, no. To... No, tak bylo mi ctí, budu těšit na příště. Dobrý, takže... Budeme příště, abych tě i příště vychválil a jo, děkuju. Nejsme. Ahoj. Čau.